opět vás vítám u pořadu Plzeň v kostce, ve kterém se dozvíte spoustu zajímavých informací ze západu české metropole. A tady už je první reportáž. Určitě jste podél Radbůzy zaregistrovali tabule, které jsou součástí nové naučné stezky. 12 zastavení vás provede tokem Radbůzy od jejího soutoku Semží až do Lhoty. Dozvíte se zajímavosti z rostlinné i zvířecí říše a chybět nebudou ani útržky z historie. Autory textů na informačních tabulích jsou Jiří Cajs a Ladislav Voldřich. Město Plzeň stezku vytvořilo prostřednictvím své příspěvkové organizace Útvaru koncepce a rozvoje, a to zapojením do projektu REURIS v rámci operačního programu nadnárodní spolupráce Central Europe. Mílovými kroky se blíží čas dovolených. Neměli byste proto zapomenout zkontrolovat své cestovní doklady, které jsou k cestování do jiných zemí často potřeba. Výměnu pasu byste rozhodně neměli odkládat, protože zákonná lhůta na jeho vydání je 30 dní. Za pas s biometrickými údaji zaplatí každý do 15 let 100 korun, nad 15 let 600 korun. Fotografii nepotřebujete, vyfotí vás přímo na úřadě. V případě potřeby si můžete připlatit za express pas, ten ale stojí pro lidi do 15 let 1000 korun a nad 15 let 1500 korun. Čekací doba na něj je 15 dní a je k němu potřeba přinést dvě fotografie. Po dvou měsících má město Plzeň připravenou strategii, která reflektuje závěry a doporučení výzkumné studie s názvem Fenomén bezdomovectví. Akční plán řešení bezdomovectví z pohledu sociální a zdravotní péče na území města Plzně pro léta 2014 až 2016 si neklade za cíl bezdomovectví zcela vymítit, ale především pomoci osobám bez přístřeší řešit jejich složitou situaci. Mezi základní opatření, to, co městu Plzni dlouhodobě chybí, je intenzivní terénní program, který by se věnoval výhradně této kategorii osob. A to je věc, která se nám podařila zrealizovat ještě před schválením akčního plánu. Takže ve spolupráci s městskou charitou terénní program, intenzivní terénní program zahajuje v červnu 2014. Podle studie je každý šestý bezdomovec na území města Plzně starší 55 let. Tito lidé potřebují z důvodu svého zdravotního a sociálního stavu jinou péči než tu, co nabízí azylové zařízení nebo standardní domov pro seniory. My jsme se v tomto ohledu inspirovali v Ostravě a armádou Spásy, která provozuje právě v Ostravě ubytovací dům nebo kapacitu, která pod názvem Přístav nabízí možnosti právě pro tyto osoby, které z důvodu svého rizikového chování a poměrně nestandardního životního stylu potřebují úplně jiné služby, byť se dostali na hranici teda toho starobního důchodu. V současné době bezdomovci hojně využívají lékařskou službu v areálu městské charity ve Venzigově ulici. Tu zajišťuje poliklinika Bory. Posíláme dvakrát v týdnu po třech hodinách lékařku a sestřičku, která zajišťuje takový ten servis pro lékaře, pro lékařku. No a lékařka pochopitelně ošetřuje tak, jak má tyto lidi, kteří jsou mnohdy v poměrně velmi špatném zdravotním stavu. Na poskytování zdravotní péče má odbor sociálních služeb plzeňského magistrátu uzavřenu smlouvu s poliklinikou Bory do června příštího roku. Vzhledem ke zhoršujícímu se zdravotnímu stavu lidí bez domova a soustavnému zvyšování počtu ošetření pacientů nestačí smlouvou daný rozsah péče ani vymezená částka na úhradu léků a jednorázového zdravotnického materiálu. Proto magistrát v průběhu tohoto roku vyhlásí novou veřejnou zakázku, která by zmiňované skutečnosti zohlednila. Stavba nového divadla pokračuje a dá se říci, že práce finišují. Od naší poslední návštěvy se toho už hodně změnilo. Dneska už probíhají takový ty úklidy, konečné úklidy, kdy vlastně se uklízí celá provozní budova a dokončuje se jeviště. Hledišti dokončují taky obklady stěn a je připraven osazování sedadel v hledišti. Takže dá se říct, že všude ve foaje, v celé tom divadle se dokončují poslední práce tak, abychom teda, my vlastně od zítra se začínáme stěhovat do divadla a od příštího týdne, od toho 16. bychom měli začít osazovat reflektory a dělat takovou poslední, jako ten zkušební provoz, tak abychom mohli od 30. června začít na jeviště zkoušet. Dělníci už instalují olšovou podlahu na jeviště, která v příštích dnech dostane tmavý nátěr. Zcela hotová je už studiová scéna, takzvaný black box. Je to prostě prostor, který je již vlastně úplně hotový. Zde chybí už jenom osadit pouze
pouze sametové šály, které vlastně vykryjí boční stěny toho black boxu. Dokonce zjelo již několik výtvarníků, kteří už připravují dekorace do tohoto prostoru. A já si myslím, že dá se říct, že tady by se dalo od příštího týdne hrát. Břeh Seneckého rybníka v neděli 8. června posloužil jako skvělá procházka pro účastníky akce s názvem Mámy mají volno a neb s tátou za dobrodružstvím, kterou uspořádal odbor sociálních služeb magistrátu města Plzně. Děti si společně s tatínky mohly vyrobit třeba lodičku ze dřeva, přelézt přes lanovou překážku nebo zdolat slalom na šlapadlech. U příležitosti 115-letého výročí městské hromadné dopravy v Plzni se v sobotu 7. června uskutečnil den otevřených dveří ve vozovnách plzeňských městských dopravních podniků. Návštěvníci se podívali například do tramvajového depa na Slovanech nebo do nového depa pro autobusy a trolejbusy na Karlově. Akce měla obrovský úspěch a přilákala stovky lidí. Ti mohli obdivovat nejen vozy, které velmi dobře znají, ale i opravdové skvosty, které jsou součástí depozitáře dopravních podniků. Hokejbalovému týmu starších žáků HBC Plzeň se podařil obrovský úspěch. Na mezinárodním turnaji vybojovali jeho hráči první místo a neinkasovali ani jeden gól. V turnaji navíc dvakrát porazili letošního vicemistra republiky z Hostivaři. Ten tým je dobrý a má dobrý vedení a určitě v jejich silách takovýhle turnaj vyhrávat a to se podařilo, takže jsme za to rádi. Že bych to očekával, nebo že to byl cíl, to asi ne, nebo respektive úkol pro ten tým, to ne, ale věřil jsem tomu. Turnaj byl skvělý, je to pro nás dobrá zkušenost zahrát si i se zahraničními soupeři. A mám z toho výborný pocit, kort ještě to vyhrát doma. Turnaje se zúčastnilo hned několik týmů ze zahraničí. Měli jsme tady 6 týmů, z toho 3 byly z ciziny, 2 švýcarské, 1 německý a 3 naše, 3 z Čech. Přední příčky konečné tabulky patřily českým týmům. Na druhém místě skončil tým z Hostivaře a třetí místo patřilo Bulldogům ze Stříbra. Na dalších příčkách se umístili hosté ze zahraničí.